Ahoj a dobrý den. Zdravíme vás z Kladna od Janoutů. A máme tady opět další kosmetické novinky. Dnes toho máme hodně, takže začneme tady zleva. Honzíku, prosím. Určitě. Já jsem vybral řadu Green Pharmacy, což je úplně nová linie, kterou zde na prodejně zákazníci mohou dostat. Ať už jsou to šampóny na vlasy, které řeší veškeré problémy s vlasy, co máš. Dobrý je, že je to přírodní kosmetika a každý z těch šamponů má jiný extrakt, jiný olej, který řeší suché vlasy, mastné vlasy, klasicky i normální vlasy, což je běžný šampon, a i unavené vlasy. Mm-hmm. Potom tu máme mýdla. Já jsem vybral 3 zástupce, je jich daleko víc. A každý má jinou zase vůni, jiný složení trošku, ať už je to med, potom tady je šeřík. To samé platí u krémů na ruce. A v neposlední řadě tady máme i mýdlo na ruce tekuté, které má výhodu, že máme i doplňovací mýdlo. Takže pytliku, že můžeš koupit si doplnit. A potom si doplňovat. Znovu jsou různé vůně. Já jsem vybral ty základní, co tu máme, protože jinak bychom se sem ani na ten pult už nevešli. A tuhle tu značku mám hodně rád, obzvlášť od nich beru tady ty tuhá mýdla. Mm-hmm. Ať už na dárek, protože jsou i za krásnou cenu. Za 20 korun, řekneme. Ano. Sice mýdlo za 20 korun, ale má tady to hezké balení. Mm-hmm. A když potřebuješ nějakou drobnost nebo vychytat dárek, ještě si říkáš třeba nějakou drobnost, co se může líbit, tak určitě to mýdlo nikoho neurazí. No, na doplnění prostě třeba nějakého dárkového balíčku, co děláte pro maminku, pro babičku. Takže máme tady tu řadu Green Pharmacy. Shrnula bych to tím, že to je kosmetika za velice dobrou cenu s vysokým obsahem přírodních složek. A dále tady máme ještě dárkové sady, které už známe z minula, ale jsou trošku, řekněme, upgradeované. Určitě. My od této značky nebo od tohoto dodavatele každý měsíc vybíráme úplně nové sety, aby se to tu měnilo. Případně dobíráme i ty nejúspěšnější. A tyhle ty jsou úplně nové. My jsme už měli v minulém díle, jsme měli tady tu růžovou pivoňku. Ano, pivoňku. A ta byla v kulatém obalu. Teď máme v hranatém umbalu, květináčku, obsahuje tělové mléko, sprchový gel, tady je i taková žínka a je tam mýdlo. Jo, a do toho květináče možná si člověk pak může něco normálně zasadit. Určitě. No. Lidé to používají potom na dekoraci. Někteří lidé to vybalí a nechávají si to jako dekoraci i v koupelně. No. Ale dá se do toho určitě dát i nějaká hezká kytička. Potom jsou tu další dvě hezké sady. Jsou to úplně nové. V téhle té je tělové mléko a je tam sprchový gel. Je to dvoudílná sada. Hodí se třeba na drobný zase dárek, ať už třeba kolegyni v práci. Jo, vůně marakuja a grapefruit, to jsou moc hezký vůně. Hezká kombinace. A z té samé linie je tu potom ta větší sada, která má sprchový gel, je tu pěna do koupele, nechybí tělový krém na tělo, potom samozřejmě velice oblíbené bomby do vody. Koupelová bomba. A sůl do koupele. Sůl do koupele. Skvělý. A zmíníme třeba ještě nějaký ceny nebo něco takového? Tak já si myslím, že zákazníci si zvykli, že tyhle ty dárkovější věci jsou za velice příznivé ceny. Mm-hmm. Proto taky k nám pro tyhle ty značky chodí. Pravidelně chodí. Super. Tak jo, máme tady krásně přírodu na pultě a budeme se těšit zase příště s vámi. Naschledanou na Kladně. Naschledanou.